Ahoj, vítám vás u dalšího cvičení v terén. Jsou cviky bez výskoku, bez skákání. Takže pokud jste hledali nějaký trénink, kde se neskáče, jste správně, protože no jumping je určený právě pro vás. Takže co nás dneska čeká? Čeká nás rozcvička, kde pojedeme dva cviky, pak nás čeká hlavní cvičko, kde pojedeme 8 cviků a na závěr si dáme stretching. Takže já tady nebudu dál povídat a půjdeme hned na tu rozcvičku. Rozcvička, pojedeme 20 vteřinový intervaly, 20 vteřin, pojedeme hned za sebou, takže bude 20, 20, 20, pojedeme celkem 6 kol, jo, 6 kol, a budou to dva cviky. První cvik je panák bez výskoku, takže půjdeme tak, zpátky, tak, zpátky, tak, úplně pohodička, klídeček. Druhý cvik bude taky trošku, aby jsme se rozehřáli, nebo protáhli, dostáhneme trošičku ručky a pojedeme. Budeme si takhle hezky kříže na zem rotovat. Víte, rozhejbáme trošku tu páteř. Tohoto pojedeme celkem 6x, bude to rychlý, nebojte se, bude cik, tak, cik, tak, cik, cak. Po rozcvičce si dáme teda hlavní cvičo a to řeknu víc. Takže se připravte, já rozmáchnu časomíru a jdem rovnou na tu rozcvičku, jo? Takže se připravíme, rozcvička nám běží, začínáme za 10 vteřin a začínáme s tím panákem do strany, jo? Takže 3 vteřinky, připravíme, srovnáme se záda a jedeme tak, zpátky. A samozřejmě se snažíme první 20 si dáme trošku pomalejší, jo? Přece jenom jsme ještě stuhli, ať se nám něco nerupne, ať se něco neuděláme. Ale pak se budeme snažit samozřejmě trošku zrychlovat, protože rozcvička nás má pořádně zahřát. Tak, jdeme a rotujeme. Tak. A snažte se koukat hezky hlavou nahoru, jo? Bacha, ať nespadnete. A tak, hezky špičkama prostu, jenom takhle zrotujete, nic víc. A jdeme zase, jo? Tak, zpátky. Bacha, ať se vám netočí hlava. Tak, už je to druhý kolo, vidíte, že to bude hrozně rychle. On se to nezdá, 6 kolo, ale to bude jedna básně, to bude rychlovka. Tak, super. Vždycky se tleskneme, jo? Tak, tleskáme. A jdeme, zase rotujeme. Tak, snažte se nepropínat ty kolena, ale pardon, ohybat ty kolena, aby byly proplé. Kdybyste se nedotkli země, tak si ty nohy víc roztáhněte, jo? Tak, podat na špičky. Tak. A jdeme na třetí kolo. Vidíte, to bude rychlý. A trošku už zrychlíme. Přece jenom jsme se trošičku rozhejbali. Už nám to hezky prokušupalo. A teď si musíme pořádně zahřát. Tak, super. Nezapomeňte tleskat hezky až nahoru. A jdeme zase rotátory. Takhle, hezky rotujeme. Za ruku, pořád koukej na ty prsty, na rukou, jo? Tak, jdeme čtvrtý kolo. Tak, vidíte, už budeme mít za chvilku konec rozcvičky a půjdeme na hlavní cvičo. Tak, super. Není to tak hrozný, ne? Tak pojďte, trošku to zrychlíme, jo? Tak. Ta noha do strany je říkám na špičce, jo? A pojďte, rotujeme. Tak, super. Natržení ty kolena, nezapomínejte. Tak, je to takový, že si trošku i protáhneme, pokud jsme trošku zkrácený, pořádně to hezky rozhýbeme. Tak, jdeme pátý kolo, předposlední. Tak, ale už to bude rychlejší, jo? Tak to zrychlíme. Tak, a zrychluj. Tak, super. Vydrž to. Tak, rotujem. Tak. Tak, a jdeme na poslední. Tak, pojďte hezky.
Poslední, to máme na maximum. Vydrž to, vydrž to. Tak a rotujeme. Tak rotujeme. Pojďte poslední pár vteřin. Tak, super, rozcvičky máme za sebou. Tak, já vám dám 10 vteřin, abyste se napili a půjdem na hlavní cvičo. Tak, pauzičku máme za sebou, ale teď už se pustíme do toho hlavního cvičení. Takže, co nás čeká? Čekají nás celkem 8 cviků. Každý cvik pojedeme 4x a pojedeme v intervalu 30 vteřin ku 10 vteřinám. 10 vteřin, vy máte pauzičku, jo? Tak, první cvik bude ve výpadu. Takže se natáhneme do zádu, souvnáme zádu, úplně máme natáhnout tu nožku, pak ji dáme na půlku cca a vrátíme zpátky. Natáhneš, na půlku vrátíš. Takhle pojedeme pořád jedna strana a pak to budeme střídat. Nebojte se, všechno budu vysvětlovat, na všechno budu dát pozor. Tak, se připravíme, já zmáčknu časomíru a jdem teda na to, jo? Takže 10 vteřin, 10 vteřin se připravíme. Tak, jdeme do toho výpadu, souvnáme si záda. 3, 2, 1 a jde na to. Na půlku k sobě. Natáhneš, na půlku k sobě. Natáhneš. Na půlku k sobě, natáhneš, na půlku k sobě, natáhneš, na půlku k sobě. Ta stojná noha se nesmí propnout, jo? To je pořád pokročená, tak. Soustředíme se na to, aby přední koleno nešlo před tu špičky, jo? Natáhneš, na půlku k sobě, natáhneš, na půlku k sobě. Tak, teďko samozřejmě půjdeme druhou stranu, jo? Takže se otočíme a teďko budu mít hezky. Druhou nohu a jdeme zase. Natáhneš k sobě, natáhneš na půlku k sobě, natáhneš na půlku k sobě, natáhneš na půlku k sobě. Pokud vás to nic nedělá, tak se snažte ještě víc jít jakoby níž, pak uvidíte, že byste měli začít sedět hezky tady, jo? Takže natáhneš na půlku k sobě, natáhneš na půlku k sobě. Super, jdeme. Třetí kolo, takže opětovně pojedeme do druhou. Tak, přito, jdeme do zádu, natáhneme, srovnáme se a na půlku k sobě. Do zádu, na půlku k sobě. Ta hejbací noha je tam fakt jenom lehce položená, jo? Ta úplně nejde s vlastní váhou. Celou váhu stěží ta přední noha. Snažíme se vejít pořád nízko. Rovný záda, koukáme před sebe, jo. Natáhni na půlku k sobě, natáhni na půlku k sobě, natáhni na půlku k sobě. Tak super, jdeme poslední cvik tady to, takže se připravíme, jdeme do výpadu, natáhneme, srovnáme si zádička a jdeme do zádu, na půlku k sobě, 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 do zádu, na půlku k sobě a naposledy do zádu, na půlku k sobě. Super, jdeme na další cvik, to bude v plenku, budeme na držet. A pomalučku pokrčíme jednu, natáhneš, druhou nohu, natáhneš. Snažíme se nerotovat, tak se připravíme. Pojďte do toho plenku, loky jsou pod rameny a jdeme. Přitáhneš, zpátky, druhá noha a zpátky. Výdech k sobě, nádech, výdech, nádech. A výdech od sebe, nádech k sobě, jo? Výdech od sebe. Nádech k sobě, výdech, nádech, výdech, nádech. S tělem se nesmíme rotovat, jo? Ta pánev se snaží, aby jsme byli pořád stejně.
pokud byste to nezvládli, roztáhněte si ty nohy trošku víc, jo. Je to potom lehčí. Takže pojďte po druhý kolečko. Takže když si roztáhněte více na nožky a jedeme. Přitáhneš, výdech od sebe. Nádech k sobě, výdech od sebe. Nádech a výdech. Nádech a výdech. Nádech a výdech. Nádech, výdech. Nádech, výdech. Nádech a výdech. Pomalučku, pauzičku. Půjdeme po třetí, třetí kolo si dáme. Tak, tři, dva, jedna a jedeme. Nezdá se to, vidíte. Tak, nádech sobě, výdech nahoru od sebe. Je opravdu důležitý s tím tělem nerotovat, zpevnit to břicho, jo? Nádech a výdech. Nádech a výdech. Nádech, výdech. Nádech a výdech. Nádech a výdech. Nádech a výdech. Tak, vydechneme a půjdeme to naposledy. A pak bude další cvik, jo? Takže tři vteřinky. Dva, jedna. A pojďte hezky naposledy. Takže výdech, nádech od sebe. Výdech, nádech od sebe. Nádech, výdech. Pojďte, pojďte. A výdech od sebe. Nádech, výdech od sebe. Nádech, výdech od sebe. Nádech, nádech a výdech. Nádech a výdech. Nádech, výdech. Tak, super, jdeme na další cvik. Takže půjdeme do sporu takhle. Tak, pokročíme.